Dobrý večer z divadla Studio 2 i ode mě. Vítám vás u dalšího online vysílání Jsme s vámi. Dnes s avizovanými hosty Evou Holubovou a Bobem Kleplem. Dobrý večer. Dobrý večer, sociální diváci. Kam se máme dívat? Evičko, tvoje kamera je... To je moje kamera a někdy bere tadleta, nebo... Přesně tak, je vidět, že děláš v televizi. Nezapomněla si to ještě? Ne, to ne. Vítejte, já bych začal hned prvními vzkazy. Před Evou leží na stole kytice, kterou do květin za oponou nechala poslat jedna z tvých faninek. Aha, a tak musí si přečíst sama, doufám, že máš brýle. A ještě je tam od Radmily Korhony domácí mídlo, které Bob už dostal na Silvestra, jo, když tady byl. Takže už se tím taky... meju. Tak já moc děkuju. A to si potom přečtu, protože brýle mám, ale musela bych vypadnout z vysílání. Radmila Korhony ještě přidává. Milé divadlo Studio 2, dobrovolnou stupenku mám zakoupenou a na dnešní online vysílání Jsme s vámi se moc těším. Jsem ráda, že paní Evě už je dobře, ať jste oba celý rok zdraví a rozdáváte nám radost. Pane Klepl, poslední večerníček byl skvělý. Jestli je všechny vymýšlíte jen vy, tak klobou dolů, jsou úžasné. Takže zdraví. Vymýšlím je já a minule, ty jsi to neviděla? Ne. Tam jsem tě zneužil. Já si to neumím. A kde si to mám dát? No. Je to na Facebooku, tam ty nejseš. Tam já už se neumím dostat na Facebooku. A na YouTube. Na YouTube pošlu ti odkaz. Pošlu mi odkaz. Na YouTube Divadla Studio 2. Vymýšlím to já a teď ty poslední díly budou hodně depresivní, ale zase to přejde do veselosti. To je jediné, co můžu dělat. A konečně tady mám Evu. Jsem ji půl roku neviděl, přátelé. Půl roku jsem ji neviděl, pá, dobře, ani nemůžu líbat. Poněvadž máme tady ten korunu, jak říká moje máma. Jak říká? Koruna. Koruna. V Praze jsou sami koruny a u nás tam v České Lipě není žádná koruna. No, tak děkuju za ty večerničky, že na to koukáte, jsou to takový výkřiky do tmy. Těším se na vás moc, jste oba úžasní a ráda bych se zeptala a prosím opravdu o odpověď pravdivou. Nemáte těch lidí někdy už dost? Vím, že to patří k vaší práci, chtěla bych vás poznat skutečně tak, jací jste v soukromí, ale myslím, že jste oba moc fajn. Přeji vám všem, aby se dalo už hrát, abyste lidem mohli dávat energii a radost. Všichni to moc potřebujeme. Díky za to, že jste. Lenka Sehnalová. Děkujeme, Lenko. Já tomu nerozumím, jako jestli lidí máme dost, když třeba nás zastavujou na ulici. Myslím si, že to Lenka asi jo. v tomhle smyslu. No tak to já teda jo, jako prostě když jdu někam soukromně a bavím se se svojí rodinou, tak se nerada fotím a jsem i, přiznám se, nepříjemná, protože vlastně mě to vždycky zaskočí. A tak si připadám jako, a když ty lidi třeba i přesto fotěj, tak si připadám jako nějaká opička nebo nějaká atrakce. Ale jinak já si zase s lidma ráda povídám. Když si normálně povídáme, tak to jo. Ale jsou jiné příležitosti, po představení, nebo jsou různé tiskovky, autogramiády, to jako by k tomu patří. Ale když zrovna jdu a něco si vyprávím, nebo když v Tesku, jsem řekla, to můžeš tady. Můžu? Můžeš i tak, byla všechno, no, co chceš. Tak to bych potřeba slevu, aby mi rovnou dali, že jo? Ne, když v nějakém supermarketu a teď jsem tam umaštěná a tohleto a teď tam jakoby kupuju, tak to ráda nemám. A Bobiku, ty, když tě někdo já to teď mám, tak Evička je teď hodně na výsluní. Jsi jako z tý slunečný, jo? Na no, na výsluní ze slunečný. Já to tak, ale teď nedávno právě v Tesku. Šli dva chlapy a říkali, to je on, hele, to je on. A já říkám, kdo? No, jseš ten mrňavý komik, ne? A já říkám, sundal jsem roušku a říkám, jo, jsem to já. A vy sundejte taky. Taky takhle jenom jako, že sundali a říkali, vás máme rádi, ale. No, tak ale to je hezký. Vy s Holubkou, vy jste fakt jako Esa. Řekněte, že vás pozdravujou ty kamionáci z Karlových Varů, to mi řekli včera při nákupu, tak je to příjemný, když... Tohle jo, takhle jakoby projevovaná přízeň, to jo, ale takový jako, a když se někdo naštve, že zrovna se nechcete fotit, tak já se vám za to neomlouvám, že jsem nepříjemná, ale jenom bych chtěla, abyste to pochopili, že prostě v tu chvíli jsem hrozně ráda, že jsem s těma nejbližšíma a zrovna si něco povídáme a najednou
je tam zásah. Ale jinak já teď jsme byli v té Třeboně a tam jsme, no to mě dostalo prostě. Já jsem předtím ráno běhala a koho jsem potkala, toho jsem strašně zdravila. Oni mi neodpovídali, ty lidi. Fakt si mysleli, že Holubka se zbláznila, nebo jestli mě třeba vůbec nepoznali. A pak jdeme tou Třeboní a tam je taková výborná restaurace Šupinka a tam prodávali kapří špalíčky nebo jak kapří se... Kapří hranolky. Hranolky a candáta a tak. A teď tam sedí takový starší gentleman a říká nám, my teda zarouškovaný a tohleto, ale jenom jí kus dál od té Šupinky na lavičce a říká, dobré odpoledne, dámy, a my jakože, to máte, to dobré odpoledne, to máte Šupinky, a můžu doporučit, sandát je skvělej, my jsme se ho pak teda koupili, dovezli domů a fakt byl skvělej a ten pán si tak jako vypovídal a tak jsme se s ním povídali a pak jsme potkali další lidi a zase jsme s nima kecali, tak to je hezký, to jo, jako když to vyplyne, to mě nevadí, tam mi ty lidi naopak, já mám ráda komunikaci s lidma. Krásný dobrý večer všem do Studia 2, hlavně divadelním manželům Kleplo Holubovým. Kdy slaví výročí a kolikátý? Jani Mal se ptá. Jani Mal. Kdy máme výročí? No tak je to 40 let. No ne. Je to 40 let. Jejda. Od roku 85, to je víc než 4. Kolik je? Od roku 80? To není. Nepouštěj se no, na ten a jsme chvíle. Bohouši, víš kde? Ty víš, že matematika tobě nejde. Matematika mě nejde, ale tak je to 35 let? No já tak... jsi mě úplně zavařil teď hlavu. Je já to jsem... hodně let. Je to, já jsem 75. a bylo mi 45. Takže jestli 85, manželství vzniklo 35. Na břehu řeky Vltavy při divadelní pouti v roce 85. Ano. Seděli jsme oba dva na břehu, koukali jsme na Pražský hrad. A já jsem říkal Evě, vezmeš si mě? A ona řekla, jsi normální? A já říkám, ne, my jednou budeme slavní herci a budeme hrát v nenárodním... A kdy jsi měl dítě už? Že jsem prej měl dítě. No roční. No dobře, když jsme ale se jako seznámili. Divadelní manželka si já už jsem tě znala předtím, ale protože jsem na tebe chodila do disku, ale tady prostě jsem tě tak pozorovala z dálky, protože jsi tam byl jeden z nejlepších. A právě tam přišla tvoje paní s králíčkem malým ročním. Tam jste spolu chodili o pauze mezi těma poutěma, pak ty jsi se s nima rozloučil, poslal jsi je domů a tamhle si mě chtěl zneuctit v tom divadýlku, v tom stanu. No a to od té doby jsme divadelní manželé. Jo, je to fakt tak těch přes 30 let teda, dobře. Ty furt ubíráš, počkej, to zase bys a 35. Už jsme teď, ale už to opakujeme, jsme vyklidnění. Eva se mi hrozně líbí, vypadá velmi dobře. Já jsem na cestě k nějakému zvláštnímu zoufalství, ale doufám, že to překonám. A budem s Evou dožívat pěknou důchodovou takovou nějakou divadelní... Co jsem chtěl říct? Divadelní manželství budeme dožívat. Co jsi mohl chtít říct? Divadelní etapu? Divadelní etapu, no. Jestli nějaká bude, ale já věřím, že bude. No, neříkáš to přesvědčivě, říkáš to tak jako s otázkou. Já věřím, že bude, co? Potvrď mi to. No, ty musíš být dneska veselá. Já jsem veselá. Ty jsi nádherně úplně nabitá. Já jsem dneska vnitřně nějaký v rozpoložení. Jak říká moje máma, prosím tě, Bohouši, neproživej se. Tak a co se děje, Bobe? Ježíš, to se lekáš. Člověče... Řeknu otázku a úplně poskočí. Mě vzali ty volby, teda ta jiná... A mi zlá, že ti vzali nějaký orgány. Jaký ty? Americký? Americký. No jako, prostě, jsi dojatej. No jsem dojatej, já jsem z toho takovej, aby nebyla... americký hymny. Zpívala Lady Gaga, nebo jak se jmenuje, taková blondýnka. Jo, Lady Gaga, ano. No takže jsme magoři. Ale já jsem dojatá, hlavně já miluju tu Kamalu Harrisovou. Ta mě přijde úplně úžasná, to je vlastně první žena jako viceprezidentka a tím, že star Georgial zvolil dva senátory, jednoho dokonce černýho, nějakého pastora z kostela, kde kázal Martin Luther King a druhý je zase židovského původu, tak mají je to 50-50 a ona jako by vlastně se stává předsedkyní toho soudu a všechno jde za ní a je to možná vlastně nejmocnější žena, je mocnější určitě než anglická královna, na to zase koukám teď já, na ten Netflix.
Ty koukáš na Netflix? No, my jsme se to naučili, na to se dostaneme a nedostaneme se moc na nic jiného a tady to už, to tam je naprogramované. Víš, na co koukám já teď furt? Ne. Na YouTube, na Navalnýho. No to mi řekni. A je mi z toho zle. Proč on tam jel? To přece on musel vědět. No, on je velký bojovník, ale to, co on vypráví v těch reportážích. A pustili ho už? Nepustili, je zavřený, ale on má na té televizi spousta reportáží a z toho je mi úplně no zle a bere no mi tak to. To se nediv, to tě nevzali americký volby, to tě bere no, totalita v Rusku. No, tam mě vzala taky. No, to je jasný, no. To je jasný. Tak. U videa Evičky, jak se koupala ve sněhu, jsem se smála na celý dům. Moc děkuji za všechno, co děláte a jste ochotní sdílet s námi všemi. Pavla Vidunová. A to já teda jsem se nesmál, obdivoval jsem tě. Ale ono to není tak, hele, když se sprchuješ už delší dobu studenou vodou denně nebo několikrát denně, vlezeš párkrát do té vody, tenhle ten sníh je podle mě jednodušší než voda. Jako ta mokrá voda studená je horší, ale když to děláte pořád, tak... Počkej, ještě to mi vysvětli, ty jdeš ráno v plavkách nebo na... Jsem šla jednou. Jo, jenom jednou. No, a lehneš si do toho sněhu nebo co? No. Lehneš si do sněhu? No. Radostně se vyvaluje v tom sněhu. No, akorát to jsem si nevšimla, to si všimla moje dcera. Já jsem ty plavky měla nejenom na ruby, ale i prostě předkem vzadu. Zadkem vepředu, takže tady jsem měla nějakou kapsičku a zase jsem měla strašně vykrojený. Já jsem říkala, já jsem blázen, já jsem si koupila takhle vykrojený plavky. A na zádech jsem měla ty dva bochánky, jak jsou na prsa, a tady mi to furt nějak... Já no, jsem ale... si myslel, italská móda, jsem si říkala, jestli jsi nepřivezla něco, ne. No, tak ne, ono ne. To má být opačně, ale to nevadí. Nevadí. Jo, to je na Instagramu. Já jsem to dala na Instagram, já mám takový, já mám Instagram, a tam jsem buď na Eva Holubová, anebo Holubice Agency. A na Holubice Agency, protože chci, aby tam lidi začali víc chodit, tak tam dávám Insta Stories, protože tam budeme dělat s psychologistou a s Holukou, s mojí dcerou a i se synem budeme dělat takové jakoby besedy. A tak, jak chci tam naučit chodit, tak tam dávám ty storyčka. Takže jsi v plavkách na ten... Jednou. No ne, to já tě obdivuju, protože já mám sníh před barákem. Fakt, ještě jo. Hodně sněhu, že bych si do něj jako lehnul. A no, že ale musí tě u toho Josef natočit. On teď žije s Josefem. To je spisovatel Pepik Formánek, přijel ke mně na návštěvu, prosím vás, a teď je u mě na návštěvě a... No tak zítra ho natoč. Zítra, Josefe, zítra ho natoč. Martina a ty Bejčko... to nemůžeš dát na Instagram. Ne. Protože jsem se z něho odhlásil. Já nemůžu, já tak pak... Tak já ti tam píšu jak blázen a říkám si, proč mě ignoruješ. A ty už tam zase nejsi. Já nejsem ani na Facebooku, ani na tom. Ale jako ten účet tam jede můj, ale já tam nejsem. Já jsem odepsanej. Teda odepsanej. tak ať tě Pepík natočí, pošleš mi to, to umíš. To umím. A já tě tam dám k sobě. K sobě. Na Holubice Agency. Ale já nevím, jestli to dokážu jít do sněhu ještě, ale pomalinku to... Ježiš, to je to jediný, to daleko bude horší tě tam dát pro mě technicky. Si lehneš normálně do sněhu, chvilku to vydržíš, pak se převalíš, uděláš tam nějakou srandu. Mě psali, že jsem tam jak vyvržený vorvaň. To by ti mohlo jít. To by mi mohlo jít. Martina Bejčková, pane Klepl, jak to máte s testosteronem nyní? Je to lepší? Nebojte, přijde třetí míza. Ne, dělám si legraci, nicméně mám vás oba strašně moc ráda a prosím o historku s maminkou. Děkuji moc, takže nejdřív třetí, jak je to s testosteronem a pak hned maminku? To se vylučuje tak, trochu. Testosteron, teda. To už jsem říkal i v tom pořadu Sedm pádů Honzy dětka, že ten je pryč, nic, žádná zábava, už to není. Nekoukám ani na ty pornografické věci, jak to tam řekli. Koukáš? Nekoukám, nic. Já se koukni třeba. No a tak to je pryč a s maminkou, maminka, musím vám říct, že maminka je zdravá, je v pořádku, je 88 a je vitální a myslím si, že nás tady všechny přežije. Jo. To si myslím. A je taková jako aktivní, takže já když s ní mluvím, tak mlčím hodinu a máma mluví o všem. Od Stalina začne a končí až u Babiše. Kateřina, zdravím vás, jste skvělá dvojka a miluju vaše nezapomenutelné příběhy. Měli byste vydat společně knihu o vašich zážitcích.
Uvažovali jste někdy o tom, nebo nabídnul vám někdy někdo společnou knihu? Ne. Ne. To jste první. A to bychom mohli. To bychom mohli. Jo? No, na co koukáte na Netflixu? Korunu jsme viděli, můžete nám něco doporučit dalšího? Nemůžu, protože to pořádně ještě neznám. A já nevím, jestli jsme to chytli na Netflixu. Teď jsme chytli pár hezkých filmů. Ale já neumím anglicky, tak to bylo na Netflixu. Tam jsou titulky, o to ne, ale já si nemůžu zapamatovat ty názvy, když neumím anglicky. To je ten problém. Jako to musíte nějakého většího odborníka. A teď jsem viděla, ten byl sice česky namluvený, Redford natočil film. Ten byl na ČT2. Otázky a odpovědi se to jmenuje. A je to o takový kvízový, o zákulisí takový kvízový soutěži v Americe a o televizi v Americe a tak. A je to skvělý. Bobe, to si dej. Teď to šlo. Umíš si vrátit v televizi? Ne. Aha. Ale mám televizi, která mě i nahrává. No jo, ale když jsi to nenahrál, tak to už... Ale jo, mám to tam, ale... Jo, tak ať ti to udělá Králíček, More, Klára, Klára u mě má Netflix, ta kouká, když je u mě na Netflix anglicky. A tohle to bylo na ČT2. No tak Klára umí anglicky, že jo, teď no, se to Klára kouká. No, umí anglicky, ano. Ve 20 jsem měla pana Klepla v pokojíčku na zdi. Fakt? Vystřihla teda, jsem si... pozor. Počkej, ale a teď je, kolik vám je teď? Zeptáme se, Michaeli, vystřihla jsem si váš obrázek z programu Divadla na zábradlí, Ivanov byl zážitek. Jasný, pochápu. To jste mi udělala radost. To je takže 19... má někdo, že jsem já měl vystřihnutý nějaký... Ne, měla, ve 20 tě měla. Takhle, měla. Ivanov je 1997, nebo záznam minimálně, takže nevím, jestli jste to hráli delší dobu. Jo. A jí bylo tak 20 tenkrát. Dva roky předtím. Takže nebudem dopočítat. Cílovka, no to jo. To je mladá holka. No, 97 bylo 20 a od té doby už ubylo... To jo, ale je to vůči mě mladá jo. holka, protože já jsem hrál Ivanova v 33 letech. A... To teda pozdějiš. No a ještě pozdějiš. Protože já jsem měla 34 děti. Přišla jsem na zábradlí a byli jsme tam asi 3 roky, než jsme hráli Ivanova. A ty jsi starší o rok. Jo. Takže jsi nemohl hrát Ivanova v 33. Takže to je mladá holka, to mě moc potěšilo. Byla to vaše první společná role na zábradlí, nebo? Ne, takhle, jako manželů možná jo, ale my jsme spolu hráli v kabaretu, Hníličku předtím ještě, od Honzy Krause hra, pak já hrála tu Krupskou a ty jsi hrál toho Babinskýho. Jo, pana Smoljaka, no, pana Malý Smoljaka, Žijen Malý se Žijen, to jmenovalo. Pak všude všechno možný. Strýček Váňa, my jsme ten to... Ten byl potom, ten byl po jo. Ivanovovi. Hodně jsme toho nahráli spolu. Odpověděli jsme na to otázku, já si že myslím, že já jenom koukám, jestli náhodou říct, paní jo. nenapsala, kolik jí je. Ne, mě to nebude psát, ale mě to potěšilo, to vám řeknu upřímně. No, a já jsem odměla taky z Ivanova, jeho fotku. Třeboničtí se hlásí postupně, že klidně natočí, že není vůbec problém. Zdravím Třebonice, takže i Třeboničtí sledují. Třeboničtí. Třeboničtí. Třebonice, Třeboničtí, a ty jsi říkal Třeboničtí, to by byly z Třeboně. Neříkal jsem Třeboničtí. Říkal, tak já jsem to tak slyšela. No, to zdravím, pane Klepl, už jsem vás dlouho neviděla u Evičky Kafuňkové ve Štěchovicích u Berounky. No jo, no nebo to... ve Šlovicích, pardon, Šlovicích. Ano. No právě Štěchovice. Ne, Šlovice, ano, pardon, Štěchovice jsou jiné teda... řeky. Třebonice. Kafuňku jsem neviděl asi takových 10 let a je mi to líto, ale nevím. No tak ten život tak jde, tak Evičku Kafuňkovou to patřilo do naší party, no, že jo? A já jsem jezdil s dětma na vodu a tam u nich jsme bydleli. Ale že koukají i z Třebonic ode mě, to jste mě teda mile překvapili. Jinak ta Michaela je, ano, jsem mladá čerstvá čtyřicítka s třema dětmi. Paní Holubovou zase miluji od pražské pětky. Jo, děkuju. Takže máte tady, Míšu, jako děkujeme. Společnou. Když jsme tady u té historie, já jsem se jenom díval dneska na první vaše filmové role nebo seriálové role, které nabízí Československá filmová databáze. Zaujalo mě, že Bob...
už hrál v roce 1979. Nevím, jestli je to úplně první seriál, ve kterém si hrál, ale byl to díl, který se jmenoval Prototyp a byla to Inženýrská Odysea. Je to možný, že to jsou tvoje začátky? Ano, to je můj první, to je slavná historka. Ten na té schůzi? Ano, vstanu a řeknu, soudruzi, jak se ubráníme proti průmyslové špionáži. Všichni mi to omlácou v hlavu, že jsem spolupracoval s režimem. To je jediná věta, dal mi to Hanzlík do toho pořadu úsměvy. Hanzlík taky ne. Co jsi říkal? Ne, Hanzlík mi to dal do toho pořadu, že Bobe začínal s... Ano, a to si pamatuju, to bylo, přátelé, tak, že přišel pan režisér Sokolovský, který byl pedagog na DAMU, a řekl, klepl, obsadil jsem tě do seriálu. Já byl celý šťastný v druháku na DAMU, že já budu hrát v seriálu, dal mi takovýhle što scénářů. Já jsem si to přečet a jenom v prostředním díle jsem měl jednu větu, soudruzi, ubráníme se proti průmyslové špionáži. A já byl tenkrát tak drzej, že jsem ten štos z těch scénářů vzal a na DAMU jsem takhle prašťal, říkám Sokolovskému, to si ze mě nedělejte prdel. A on řekl, klepl, ty mě moc ne to, to natočíš. No a natočil jsem tu větu. A mám to doteďka, všichni to ukazujou, jak klepl, točil, soudruzi, jak se ubráníme proti průmyslový špionáži. Takže ano, byla to moje první role československý televiz. A u Evy jsem teda našel začátek o dva roky později, 1981, kromě teda to můj Láďa, tak to jsou Kopretiny pro Zámeckou paní. A to nejsem já, to je Schoda men. Neké, fakt? Mm. Takže Kopretiny jsou uvedeny u tebe špatně. Mm-mm, ty tam, ty jsou leta špatně, ale to byl to můj Láďa, to... Tomáš Vorel a taková menší rolička, kde bylo teda asi 3 natáčecí dny u Vítka Olmera Skleněný dům. Nebo ten, tak nějak, jo, takovou jo, jo. Matku bestii jsem tam hrála. To no byl příběh teda, z děcáku. To, a co mě ještě překvapilo, že máš dokonce jeden zářez, co by scénáristka. Jestli pak si Terej. Vybavíš. Je tam napsáno, že jsi napsala scénář, je dobrá Slaďoučka. No, je to, a to jsou, famácký cvičení. Já jsem hodně tak jako mu do toho kecela, i když jsem tam třeba nehrála, on mi to poslal a mě to bavilo. A jednou jsem mu řekla, jak mi tam napíš, jak mi tam jednou napsal, ale dělala jsem jich víc s ním. Teď jsem si vzpomněl, přátelé, my jsme s Evou točili, nevím kdy, byly to povídky od krbu, já jsem točil prezidenta Havla a Eva točila Olgu. Ano. A dokonce to byla taková situace, že Eva nastupovala jako, že odlítá letadlem do ciziny a použila se nějaká holandská, tam bylo KLMN nebo co, a že ona fakt nastoupila do letadla. No tam už ho zavírali. A oni už to zavírali a chtěli s ní odletět. Protože oni neřekli stop. Si zapomněli říct stop, už valili kamery a šli do háje. A já tam, a teď oni, co s váma, teď takovýhle, to bylo strašné. Malem do Amsterdamu, tak to si vzpomínám, a na to jsme točili manželé Havlovy, ano. Moc zdravím Boba a posílám pozdravy z Helsinek a ať pozdravuje maminku, Míša Bajerová, dcera Jardy z Krkonoš. Jo, zdravím tě taky, ano. Helsinky se dívají. Nevím, Bajerovi vím. To B nebo M? B, Bajerovi. Teď se mnou Jara byl, když jsem žil ještě v Rusku, v Moskvě, tak na ambasádě se mnou chodil do školy. Fakt? A to je, no, a oni mají děti ve Finsku a žijou ve Finsku, takže teď jsou ve Finsku a sledují mě taky. No, tak... Dobrý večer, pozdravujem zo Slovenska a teď já přijdu radši do češtiny, ať to nekomolím. Chtěla bych se zeptat paní Holubové, jestli už navštívila ostrov Vulcano a jeho zdravotní bahno, ne, ještě když teď ne. Bývá na Sicílii. Ne, ještě ne, furt se tam chystám, ale tam je toho tolik k vidění, ale ještě ne, ale vím o něm. Mimochodem tady byl i dotaz, jestli máš nějaký recept, který jsi dovezla ze Sicílie, jakože kulinářské okénko, jestli jsi tam něco naučila a přivezla jsi to i sem. Ale víte co, já to neumím moc povídat, je takový nudný, ale naučila, ale letos nám tam dělal François, náš kamarád, který je napůl Valon, Belgičan a napůl Sicilián a vařil nám, dusil, křepelky na těch jaderkách z granátového jablíčka. To jsem ještě viděl, to jsem ještě viděl na Instagramu. A já jsem to natočila na Instagram, no. A to teda, to je tak strašně jednoduchý. Tam je nejpracnější vybrat ty jadérka. A je to recept palermských aristokratů.
Ale tam je strašně křepelek, teď už tam je víc křepelek než aristokratů, takže křepelky se normálně prodávají běžně a dá se to udělat. Tak normálně vezmete cibulku, šalotku, prostě olivovej olej, dáte tam na rychlém ohni, borestujete nebo co, no takhle obrátíte ty křepelky. Já neumím ty keci k tomu, takhle tam ty křepelky a tohle, přidáte tam ty jablíčka, ty křepelky necháte někde dusit, pak se to nějak vypasíruje, podává se to s nějakýma nokama. Lukáš Tkáč, Třebonice prosí o vyprávění historky Pust proudy od maminky Bohouše. Jo, tohle to, no, to, když jsem si pořídil výhřivku, tak mám takovou luxusní výhřivku venku a moje máma, když přijela, tak řekla, že chce taky, tak jsem jí do toho velkého posadil a nepouštěl jsem žádný proudy, protože jsem měl strach, že jí to odfoukne a máma řekla, co děláš, prosím tě, tak pust proudy, já jsem normálně starý mořský vlk. Tak jsem pustil proudy a máma udělala blum. A přitiskla se na druhou stranu toho bazénu. Tak jsem to vypnul a ona řekla, to nemusíš na tak agresivně. Tak to byly ty proudy, ano. Jak vzpomínáte na pořad Hádej, kdo jsem, moc ráda jsem ho sledovala, Iveta. To už je tak vlastně, dávno, to jsem byl ještě mladý, no. No, už jsi nebyl mladý, byl jsi mladší o něco. Toto jsem byl o hodně mladší. Bavilo mě to, protože jsem se nemusel nic učit, mohl jsem kecat, vedle sebe jsem měl chytrou Danu Morávkovou, krásnou Alici Bendovou, ukecanýho Martina Zounara a já jsem si tak jenom v tom plaval a užíval a balil jsem ty ženy, kterým se hádal, co dělají. Takže jsem se jim furt vnucoval do bytu, vždycky jsem začínal tím, můžu k vám přijít na návštěvu a dotyčný říkal ano, a když si u vás lehnu třeba, tak můžu ležet. A takhle jsem hned začínal já, tak to, na to vzpomínám hezky, no. Evi, ty jsi tam taky později naskočila, jo, že jo? Jo, ale on si mě nepamatuje. No ne, ty, hádej, ty jsi byla nehádej, kdo jsem. Ty jsi byla až v tom pozdějším, ne? Ne, když Dana Morávková odešla, tak si nahradila. Ano. Ale nenahradila jsem ji, nahradila jsem jenom fyzicky, ona v tom byla fakt lepší. Nemůžu říct, že by mě to nebavilo, ale nešlo mi to tak jako ty sehraný partě a jako Daně a jako Bohouškovi už vůbec ne. Já jsem to nějak brala hrozně vážně. Bylo by zajímavé, kdyby se natočil remake Pelíšků s Bobem. Co na to říká Eva Toninová? Pelíšků? Pelíšky, jako, ale že by byl Bob místo Duška asi... nebo asi... Kodeta? Můžeš si vybrat, nebo Bob. Nebo oba? Já myslím, že by to nebylo dobrý, protože ty kluci byli obsazený velmi dobře a přesně. Já bych to úplně obrátil, to by bylo úplně o něčem jiném. Ale koho by si hrál? Já tam měla... No asi toho Jardu Duška bych. Jardu Duška. Jardu bych mohl hrál. Mohl by si i Kodeta. No mohl bych i Kodeta. Nebo i Donutila. Ty zuby mám taky tak všelijaký a mohl bych i Kodeta a neurotický jsem taky, jenomže by tam se mi příčili ty... Ne, já bych hrál za Jardu Duška. Co by se ti příčilo? No tam, jak on měl proti těm Rusákům a tohle, tak já bych to měl jako komplikovaný, jako bejvalej z tamtoho části světa. Prosím vás, klid. Myslím si, že to je v pořádku, že to hrál Jarda Dušek a pan. A kdo by hrál mě? Tebe nějak nechtějí převobsazovat. Tebe ne, ty jenom jsi byla... Ti tam chtěli šoupnout Bobana, ale to nezatancovala. Chtěli ti tam jenom šoupnout Bobana, volal právě Honza Cina. My s ním domlouváme, se mu to musel típnout. Honziku, zavoláme ti později, vysíláme. Obsazujeme ho do loutkovýho večerníčku a teď se ozval. Krásný večer, moc děkujeme, že s námi všichni v divadle trávíte další večer. Zajímalo by mě, zda si oprašujete v tomto mezidobí všechny své role. Pavla Boháčková. Ten určitě. Já jo. Prosím vás, každý ráno vstanu, odevřu si, já tady hraju v 9 hrách a odevřu si nějakou hru náhodně. Se nedívám, takhle ji vytáhnu, otevřu, teď úplně zesinám a začínám si to říkat a po 5., 10. stránce říkám, teď to nebudu, nechci, nebudu. Pak mi to nedá, takže dopoledne se věnuju tomu, že si říkám ty hry, protože až přijde ten čas a začneme hrát, tak já budu připravený na rozdíl od jiných. Já můžu. No ale tak to budeš aspoň držet. Ty budeš ta kostra toho představení a my kolem tebe tak jakoby poplujeme na
daný téma. I když teda u těch líbánek na Jadranu, ty jsem jenom prolít, ty mi šly samo. To ne, jako tam se přiznám, to jsem tak koukal, říkám, ježiš, tady to stejně nenapsal Hartl, tady to není takhle, tady to není vůbec takhle, tady to záleží, jak bude Eva naladěná, tady jak se budu dívat, takže tady je to jedno. A takhle jsem, a celou hru jsem takhle prošel a říkám, jo, to bych dal. Jo, líbánky bychom dali i zítra. Zítra bychom je dali. To by bylo skvělý. No. My bychom taky rádi líbánky dali zítra, ale pes zatím štěká proti nám, tak moc děkujeme za příležitosti. Poděkovat vám za to, že jste trpěliví, je čekáte stejně jako my, až budeme moc otevřít divadlo, odehrát představení, které máte u nás schovaná, na který máte vstupenky, takže my čekáme a mezi tím prodáváme a připravujeme pro vás nejenom letní scény, které v Praze budou tři dokonce, nejenom na Vyšehradě, kde jste zvyklí, ale také na pražském výstavišti v Holešovicích a nově také na Libeňském zámku. No a samozřejmě se na vás těšíme také na tvrzi Divice nedaleko Loun a nebudeme chybět ani ve Vítězné u Dvora Králové. Takže vstupenky můžete kupovat a už pilně připravujeme taky program na podzim, takže jakmile to bude možné, hned začneme hrát. A s tím souvisí dotaz, jestli máte nějaké rituály před začátkem představení? Já mám rituál, který nebude sympatický pro vás, český diváky. Má asi hodinový rituál. Hodinový ne, ale já si zpívám Jesenina. Zpíváš? Zpívám. V duchu vždycky a je to takhle, prosím vás, co nemáte rádi ruštinu, tak to neposlouchejte, ale je to Jesenin, no tak ježiš, to je. A je to ni žaleju, ni zavu, ni pláču. A zpívej. Ni žaleju, ni zavu, ni pláču, vše projdout, jak z bělých jabloň dym. A to si zpívám furt dokola. A bobe, ukaž, jak si to zpíváš v duchu. Jo, takhle. Tak to je pravda, tohle dělá. A pak jdu hrát. A já jsem nevěděla, co se děje. A já myslela, jestli na něj něco neleze, jestli se nevrací testosteron. A to je v překladu nelituju, nepláču, všechno projde jak z bílých lístků jabloní a nebudu už nikdy mladý, napsal Jesenin. Já to znám, když tě znám těch 40 let. Jo. To nespíváš jenom rituál, to zpíval vždycky všude. A Evi, pak ty... přišla děvuška na tratuár. Evičko, ty máš nějaký rituál? Několik, ale nedá se říct, že rituál, protože to nedělám pravidelně. Ale jeden čas jsem měla představení Hvězda a pravidelně jsem dělala, neskočí kamera, když si stoupnu. No, když to řekneš pravidelně dopředu, jsem dělala, to dělal Ronaldo nebo Ronaldino, já si je tyhle ty dva pletu. Prostě ten lepší z nich. Tak si vždycky stoupnete, tady jakoby na třísla si dáte to a teď se dvě minuty a dejcháte a díváte se do jednoho bodu a jakoby si tím uvědomujete svoje tělo a tyhle ty keci všechny kolem toho a pak jsem šla. A tenhle ten Ronaldo nebo ten Ronaldino už tohle začne dělat a tam třeba kope trestňák a tam je řada těch soupeřů a ty už jsou úplně vyřízený. A vůbec nemusí nic chytat, protože on to vždycky šoupne ještě takhle, jakoby je to v obkrouží. Jo, ty mluvíš o fotbale. No. A ty no, jsi ne. Myslel, co nějaký romantický hrdina? No. Píseň o Ronaldovi. Já jsem. Ne, je to já o fotbale. A pak teda jsem taky hodně a dělala, že jsem třeba šla si poslechnout, když je tam opona, nebo když nebyla opona, tak ze zákulisí diváky. Jak jako jich je tam hodně, já musím říct, že nám chodí hodně lidí a jsme za to strašně vděční, vážíme si toho. A tak jsem si říkala, tak už se vykašli na tu trému, ty lidi přišli a tak jim to dej a jestli jim to dáš, jestli něco spleteš nebo nespleteš, dej tam tu sílu, dej tam tu energii, tak tohleto jakoby. Že z těch lidí už jsem se snažila nasát tu energii předtím, než jsem tam vlezla a oni vám ji hned vrátěj, no. To je pravda, já když třeba hraju Vysavač sám, tak se dívám takhle tajně poza opony, kdo sedí v první řadě, protože potřebuji s těma lidma komunikovat v rámci tohle představení. A když tam sedí v první řadě, takový třeba najdu takový kyselou paní. Jako co říká, tak se ukaž, jo. Tak mě to otráví totálně, takže hned ni žaleju, ni zavu si dám a pak hraju tu hru a nedívám se vůbec na tu paní, až ke konci hry... Vy to tam solíš. Ne, já bych chtěl být vaše miminko.
a pak jedu tohleto a ona furt, že ne, ne, a já říkám, já bych chtěl být vaše miminko. To by se mi moc líbilo a takhle si to jako, proč jsem to říkal? Nějak, no, jestli máme rituály, no. Ale když jsme takhle u těch diváků, tak já si tohleto tak jakoby neberu, protože můj táta, i když se bavil, tak se tvářil strašně kysele. Ale bylo to výborný, on byl nadšenej. A můj manžel, ten zase se strašně směje a pak řekne, to byla kravina, viď? Já jsem říkala, když jsi se bavil celý 2 hodiny. Říkala, no jo, tak co můžeš tu chvíli dělat? Ale, jako, ale co mě hrozně rozčilovalo, zvlášť když byla hvězda, jako furt ty mobily, jo. To si nedovedete představit, když máte za partnera vlastně jenom diváky, nemáte nikoho na jevišti a teď, jak my to všechno vnímáme. A to i ruší ty ostatní. Vidíme, jak se ty ostatní začnou vrtět a koukají. To je teda hrozně nepříjemný. To mám chuť vzít. Dej mi to! Přijď si potom po představení do šatny. To je fakt jako... To je souhlasím. Docela, miluju ty divadla, kde není signál. Tady je signál jenom asi v 10. a v 11. řadě, ale stejně ho ty lidi chytnou. Podívej se. No a říkáme jim to, prosíme je o to. A to vás strašně znervozní, je to hrozně nepříjemný. To mě znervozňuje teda hodně, když mám vypjatou situaci nějakou dramatickou tady u nás ve studiu 2 a v té tmě najednou vidím, jak vytahuje dáma z kabelky asi vrnící mobil a dělá, teď nemůžu. Zase to, tak já si říkám, pane bože, tak ale, na co ale... jsem tady 2 hodiny teď dělal? To se stalo, jsme točili s Marií Poledňákovou a s Arnoštem Lustigem. A cože mu zavrnil? Tam zazvonil mobil a on hrál s Barťákem, s Kajzerem, Mariáš. On ho nedoved hrát jenom jako, takže napřed se to kluci museli naučit a teď tam říkali všechny ty věci. A jemu začal zvonit ten mobil a on říkal, ježiš, to je moje. A teď to všechno šlo do té kamery a on dělal, no já tě taky miluju, ale teď nemůžu, já teď točím, víš? Já teď točím, doufám, že na mě není záběr. Ta Poledňáková tu málem říká, ty jsi se úplně zbláznil. A teď říkali mu, vypni si to. A on říká, už bych to pak neuměl zapnout. Tak mu to dali někam nahoru. To byl kočička. Nezhubnul pan Klepl, vypadá moc dobře. Paní Evičce to také moc sluší. Děkuju. Oba jsou skvělí. Danuše Prášková. Já zatahuju břicho, Danuše. Furt zatahuji břicho, to mám už podvědomně. Jak vylezu na prkna, co znamená i svět, zatáhnu. Ale vypustím to. Rozepni si tu bundu. No? No co? Jak to máš? No máš krásně, no. No. Krásně. No ta bunda mě to právě... Já jsem právě si myslela, že nejsi zatažený a to dělá ta bunda. To ale je takhle vidím, že jsi zatažený. Pusto. Takže si chvilku dopust to. No. No, tak no. Vidíš, že to jsou líbánky na jadranu, takže to držím furt. Nikoho tady neohromíš, jak říká Evička v textu a já říkám... Neříkej to, na to ještě přijdou. Jo, na to přijdou. On vždycky prozradí pointy. Evi a Bobíku, sledujete vaření s tetou Moňou? Včera to byla bomba. Erika Zavázalová. Ne, přiznám se, já mám Moňu hrozně ráda. Bábovku jsem sledoval, ale... když dělala. Já to nějak... A proč to nesleduju? Já to nevím, Evičko, je to každý úterý od 7 na jím Instagramu. Tak asi sleduju něco jiného v tu asi dobu. Asi jo, zprávy možná. Zprávy. Sledoval jsem, já jsem to sledoval. Já jsem sledovala tu korunu. Si do 9. Radim Bílý, k tomu už má Eva návrh scénáře na hru, kde bude ona, Bob a Monika? Evi, ne, postoupila jsem. Děkuju Radimku, že mi to připomínáte. Ano, jak si ho tam vyměníme. Ano, teď jsem řekla pointu já. Ne, vyměníme, to bude jiný, on je bigamista, on bude žít s náma s oběma. O čem mluvíte teď? Potom... v jarní vlně lockdownu Eva slíbila... Jo, ano, už si vzpomínám no, hru. A my budeme učitelky, to Monika si... zpěvu a já češtiny a Monika může být zpěvu a těláku, protože má doma trenéra. No. A já budu učitelka... A to si teď vymýšlím, jo? Jako, ale zaznamenete si to, radíme. Tělák, já budu učitelka, ne, já budu literatury a dějáku. A on bude žít s náma s oběma, protože je podvodník, bigamista. No, dit vlastně já už vím i tu pointu. No, tak... A my spolu začneme dělat v jedné škole. A nějak se to musíme ještě to tam nějak rychle dát, aby se to nějak profláklo. Se zeptej večer Pepika. Třeba nám vymyslí zápletku nějakou hezkou. A my potom skončíme s tou Monikou. Spolu, jo. Spolu. A budeme mít děti od něj, to jo, jako, ale vykopneme ho
prasáka a skončíme spolu. Hm? Lucka, na vysavačce už těším, bohužel již po třetí přesunuto, škoda, že nemám lístek do první řady, já bych se na vás, Bobe, krásně usmívala. Lucko, určitě to vyjde, nevím kdy, ale tak vyjde to. Tak až budete příště sedět třeba někdy v první řadě na vysavači, tak mrkněte na mě a já vám zahraju něco ještě speciálně před lidma. Hele, ale tak třeba Lucka má lístek, ať stačilo by, ať Lucka napíše, v který kde? Řadě je. Ano. Na konci na ní dáme boďák a Bohoušek jí může zahrát i třeba do 20. řady, že jo? Tam no to uvidíš, jo. Protože ano. Do první řady těžko budeme vyhazovat někoho z první řady a to je pravda, no, ale posazovat tak, tam Lucku. Dobře, tak to vám, Lucko, můžu slíbit, že když to nějak přijde, tak to udělám a budete mojí maminkou. Barbora Vršecká, dobrý den, paní Holbová, jak se těšíte na spolupráci s Patrikem Křivánkem na Zablácených botách? Strašně. Asi strašně. Možná jenom řekni, protože ani já nevím, co jsou to Zablácené boty. Kamarád Patrik Křivánek vystudoval v Londýně filmovou režii. Je to kamarád mýho Matěje a už s ním natočil takový malinký filmeček a chystáme se na film. Tak se na to těším strašně, protože Patrik je jak pilnej, jakoby myslím řemeslně zdatnej, tak zároveň i nadanej a odvážnej a pracovitej. Těším se na to strašně, ale já si to musím tak jako zakazovat se těšit, protože pak jsem strašně frustrovaná, kdyby to nevyšlo. Tak vím o tom, mám to v podvědomí, těším se, ale až to přijde, tak to přijde. Dobrý, pardon. Tady se Bobovi určitě vrátí testosteron po té divadelní hře, jak tě vykopnou a budou s tebou mít dvě děti, že to určitě přijde. Julie a Václav, každá dvě. Ano, Julie a Václav Kalivodovi, jste úžasní, doufám, že vidíte, odkud vás všude diváci sledují. Je pravda, že se dneska dívá Colorado, bylo tam LA, jste mezinárodně slavní a při návštěvě Mnichova, kde Julie s Václavem bydlí, jste zváni na kávičku hned po koroně. Obývák není sice tak velký, ale prej se tam prostřídáme. Takže minimálně máme pozvání do Mnichova. Hradiště nebo? No, ne, München. Mnichově, jak jsme tam byli na premiéře filmu, nepamatuješ? Pamatuju, ale Nelly Banky účastníci, na Jadranu. Účastníci zájezdu jsme byli s Evou v Mnichově na festivalu a já jsem hovořil německy, když německy neumím. Řekl jednu větu. No, ale mluvil jsem německy. Ich bin Gottlieb Klepel. Ne, ich bin Gottlieb Klepel, ich bin Schauspieler aus Prag. No, tak dvě, no, monolog. No, oni na něj začali německy a my jsme pak vůbec nevěděli, jak se z toho máme vymotat. Takže děkujem za pozvání. Děkujeme. Mnichov je krásný. Mnichov je dobrý. Lucka jde na... Já tu vyjezdím na Sicílii přes Mnichov, okolo Mnichova. No, tak můžeš tady tam vemu Bohouška na Sicílii, až se mnou pojede, tak... Tam přespíme. Lucka jinak na vysavač jde v Děčíně a sedí v 10. řadě, takže to zkus udržet, až půjdeš vysavačem do Děčína, to, že do 10. řady. To musíš říct někomu. Dáme ti to do Fermanu. Dejte mu to do Fermanu. Jo, jo, že až bude v Děčíně přeložený vysavač po třetí nebo po čtvrtý, tak abyste no to se nedá nic dělat. Odehrál do 10. řady pro Luci. Dobře, Luci, budu hrát pro vás. Nezoufat, ale doufat. Kde se to vzalo? To je z tebe, Evi? Nebo? Já jsem chodila na náboženství, než jsem mohla být pokřtěná. A chodila jsem k paní Elizabetě Lobkovicové a ta se potom stala taky mojí druhou kmotrou, nebo vlastně hlavní kmotrou, protože Matilda Nosticová neměla čas, nemohla přijet. A prostě jsme rozebírali Otčenáš a tam je věta neuveď nás v pokušení. A protože to je taková jakoby ctnostná paní a mě občas tak provokovalo, ona říká, co to je to pokušení? A já jsem říkala, no tak jasně, že chlást a promiskuita a tyhle jako věci. A ona říká, to je nic. Proti takovým věcem, jako je pýcha, malověrnost, jako je sebelítost, to jsou ty pokušení, které nás srážejí. I lenost, nuda. A ona říkala, ona je francouzská a já s jiným jazykem než česky pořádně nemluvím. A ona říkala, vždycky právě říká, nezoufat. Nezoufat. Doufat je to slovo. Doufat a konat.
tak se to stalo jedním, já mám těch hesel strašně moc, ale tohle je jedno. A já teda se modlím ráno i večer, Otče náš, je to taková i moje terapie. A třeba u toho i něco dělám, nebo cvičím, nebo jenom dejchám. Není to jakoby, nejsem jenom pohroužená, protože, a tam je spousta důležitých věd, ale vždycky, když si vzpomenu to pokušení, a já jsem hodně, často teď malověrná, tak si okamžitě dostanu takovou duchovní facku a přestanu, aspoň se snažím nebejt malověrná. A druhý je takový, to jsem taky někde slyšela během svého života, že když vám je těžce, tak se máte usmívat. Usmívej se, furt. A to tě tak jakoby nabudí. A oni říkají, že a důvod se vždycky dostaví. Já na tom protialkoholickým to tenkrát Nešpor pomáhal. Dělal, musíte dělat mistře, mě říkal mistře Nešpor, protialkoholní a říkal chichichachacheche. A já říkám, no dobře, a dělám si to teď sám doma. Chichichachacheche. A Bobe, dívej se na to u sebe do zrcadla a dostaneš strašný záchvat. Vypadáš fakt strašně. Teda strašně vtipně, strašně vtipně. Jo, no jo, udělej ale... to ještě do kamery. A musí bránit se tady. A to dělám 10 minut a jsem úplně v hajzlu. A tohle by bylo skvělý, to by jsme měli nahrát. A ty, já bych to taky dala jako na Instagram. Vystřihneme to. Já mám teda, Bobe, s tebou strašně nápadů, to už je to ta hra. To půjde určitě do televize, to je jasný. To z toho udělají i operu, to my dva teda zpívat nebudeme, to by mohla Absolonová muzikál. A teď tohle to tě nahraju. To je skvělý. Já jsem si tady našla na YouTube ranní terapie, jo. A jsou takový hezký některý a některý jsou právě úplně na hlavu a ty mě rozesmějou. Ty jsou takový hodně takový jakoby duchovní a takovýhle, tak to mě dostává. A do toho já to pouštím, napřed jsem se styděla před manželem, pak jsem ho s tím nechtěla rušit. A když mi je hodně zle, tak to pustím a on vedle mě spí. A on tohle naprosto nesnáší. Naprosto nesnáší, říká, že s tím do prdele a takovýhle. A teď se tak různě říkám, dobře, prosím tě, Mirku, počkej ještě. Já se teď chvilku pomodlím za to, aby ti Pán Bůh seslal víru, tak to je úplně to, zakazuju a takovýhle. A mě to vždycky dostane do takový jakoby dobrý nálady. Ale chycha, chacha, víš, já to ani neřeknu nic. Chychychacha, cheche. A bránit si hejbat a to ti dodá prej dobrý pocit, odejde ti ta pesimistická nálada a pozitivní a já to dělám 5 minut doma a pak si říkám, ty seš normální. Seš normální. Nejsi. Nejsem a nic a zase to je právě proto. Vemu vysavač a udělám si to kolečko a to mi udělá dobře vždycky. Víš? Máte nějakou vysněnou roli, Evičko a Bobe? Moc vás zdravím, Jitka Zepcher. Já jsem měla Julii, mi nikdo nedal. Já jsem už všechny role zahrál ve svém životě. Já myslím, že vysněnou roli vyloženě nemám. Už. Picasso. Jo, Picasso, ale to chceš ty. No, aby ty jsi to hrál, ale... No jo, to jo. No. Picasso. A nebo mi nedávno můj kamarád Pepik Formánek, spisovatel, říkal, ať hraju sám sebe, že mi to půjde nejlíp. Jako dokument? Ne, jako sám sebe na divadle. Já jsem říkal, že jsem s tebou netočila sběrnej dokument, jako to dělá paní Třeštíková. No, to jsem se teď nedávno díval na ty sběrný dokumenty. Na Ester si se díval. Ne? A já jsem si říkal... Na Ester, ne. Ano, ale i na tu Kateřinu. Karolínu. A říkal jsem si, najednou úplně jsem zpětně uvažoval, říkám, to ty vole, to nedáme, to by bylo o mně, no, to, by to by byla katastrofa. Ne, to by nebyla to by katastrofa, bylo... to by bylo tak napínavý. On prošel tolika stádií ve svém životě, to by bylo fakt krásný. Picasso? Ale ty? Picasso. Jo, já. Picasso jel furt, ten byl furt dobrý. Ten jel furt na jednu notu, prachatej a dobrý. Jak dlouho, vlastně Ester byla na zábradlí? To byla chvilka, ona hned otěhotněla, ne? Hele, Ester, ne, pozor, Ester totiž hodně... byla sestra, nebo byla, se... no je, ale on zemřel. Jirky Ornesta a on, když jsme zkoušeli tu hru na hniličko, co napsal Honza Kraus, tak on ji přivedl si, ona dělala damu, ale jako herectví, a on si ji přivedl jako svoji asistentku. Aha. Tak možná, že i takhle přesto se dostala na to zábradlí, takže tam s náma zkoušela, od 1. apríla, myslím, že 95, to by vám řekla Ivana Chýlková, ta umí tyhle ty letopočty, já umím jenom dny vždycky. 1.4. to bylo 1. apríla. No, my jsme se Ester byli jeden čas hodně. A takže s náma zkoušela a pak tam začala
Jo, dělat v kabaretu, ten přišel jako ano, druhej. Ano, v kabaretu tančil. Ano, ano, a ona hned otěhotněla. Ten jsem viděl. A já nevím, jestli se tam pak nevrátila, asi ne. Myslím, že už ne. Já jsem se dívala na ten dokument, ale tohle teď nějak mi vypadlo. Paní Evička je moje každodenní radost. Už děkuju. S ní i venčím a Bohouška jí závidím. Je krásné mít takového partnera, parťáka, jak v práci, tak v osobním životě. Lucie. Jsem tam totiž teď udělala celý jeden příspěvek o tobě, víš? To si nemyslí jenom, že ty jako tady mě zneužíváš na tom, na no, svým loutkovým jevišti. Ty jsi mě někde chválila, jo, jako že jsi mi dělala nějaký... Já to dělám pravidelně. Ne. A myslím, protože si myslím, že tam seš a teď tě tam vždycky označím a říkám si, že ani třeba nepošle něco nebo ani to své klídek. Já to musím nebo... zase zpátky nainstalovat a projít si to. No. Pohádali jste se někdy spolu, Barbora? Jo, to je, no tak pohádali. Já bych musela ubít. Ona by mě ubila a já se bojím. No. Já se bojím, normálně. On teď jak nepije, tak se bojí. Jo, jak dřív, nepiju, tak se... Dřív, když jsi se ožrala a sečet mi to celý za všechny ty léta, teď se jenom bojí a kecá. Kecá jinde, ale. Jo, to prostě se doslechnu, že říká, že jsem na něj křičela. Při revizorovi. No to si křičela. Jakože jsem říkala, Bohouši, co tam děláš? Jo, tohle to, si, to si dáme ne. Do večerníčku. Ne, pak to teda vůbec ne. Já jsem jenom říkala, Bobe, už máš být na scéně, Bobe. A slyším tam jenom, jak tam ťuťkoval s touhle, s tou Ivuškou Pazderkovou. No s každou, která tam byla. No, ale jinak jsem ho neseřvala. Na nikoho jsem nekřičela, to vám řeknou všichni. Petr Pěknic, Krištof Hádek, všichni vám to potvrdějí. To měli úplně nádherný, ale ty jsi zasedla jako na manželovi, na mě, že musím být asi nejlepší nebo co. A je vlastně furt, já jsem nemohl říct ani dvě slova. Já jsem řekl kus věty z Chlestakova, teda z Gogola, a hned mi řekla, takhle to neříkej, prosím tě, tohle, to je, proč on to... On je prostě opravdu tohleto, ale on tomu věří, to, co říká. Jo. Ale nikdo s ním nezacházel, ani Patrik Hartl. Ani Patrik Hartl s tebou nezacházel tak i mě, jako já s ním. Opravdu. A to vám můžu dosvědčit, že mluvím pravdu. Takže ty se uklidni. Dobře. Čekáme na další role, až budeš... Máme doma CD... Máme doma CD namluvené od pana Klepla. Je to všechno příběh pravdivý? Už jsme ji slyšeli, to CDčko, xkrát a stále se dokážeme smát. Vůbec, co to je za CDčko, co si namluvil? Já jsem vydal CDčka, já jsem pak nějak záviděl Donutilovi, že jede ty historky, tak jsem nahrál CDčko nějaký historek, ano. A dokonce mi přišla nějaký reprízný mi přišlo za to, že se to prodává. No. Takže to je fajn, že to máte. Jsou to pravdivý historky? Nejsou. Já říkám, jsou to pravdivé. Nejsou. Jsou to moje historky. To jsou jeho historky, to jo. Ale pravdivý nejsou. Dobře. Ale on myslí, že jo. No tak to jsem rád, že to CDčko máte. Pouštěte si ho furt a pak tomu uvěříte úplně. Eva je moc milá režisérka, Petr Pěknic. No, hlavně, aby se s Petře nezbláznil. Na tebe byla vždycky hodná, pojď se si líbil a já jsem to odskákal vždycky. Prostě. Za ně, za všechny. Za všechny jsem je odskákal. Jsem zůstat po zkoušce a jsem na něj řvala. Zdravíme tuleně z Vysavače, Jakub Nevale. No? No to není na mě, já Vysavač nehraju. Se koukáš na mě jako, co na to řeknu? No ne, tuleně z Vysavače. To je konec, to je Vysavač. Asi jo, já už teď... Jo, to jsi neopakoval, viď, Vysavač, teď zrovna aktuálně. Vysavač si neopakuju, pač to je můj život. Ten nemusím opakovat, ale že říkám. A proč tak jakoby koukáš na proto mě, že... Proto se dívám, jestli mi nepomůžeš. No se ti nepomůžu. Tuleně z Vysavače vůbec nevím. Překvapil Borvaně? Vás někdy nějaký divák? Co jestli? Jestli vás překvapil někdy divák, Petru zajímá. Jako, já si opakuju, Petru zajímá. Petra Procházková se ptá. Která Petra Procházková? No tak to nevím, která Petra Procházková, ale ptá se, jestli vás... My máme kamarádku, Petru Procházkovou, novinářka. Ne, tohle ne. Nevypadá na Petru Procházkovou novinářku. Protože to bych si říkala, na co se to ptá. Myslím si, že jestli třeba z hlediště občas přiletělo něco, nějaké slovo, jo. Případně věc, která by vás rozhodila, tak asi
to může být jo, myšlené. Bohouška určitě. To jo, to no, znám, jak ano. Jak tam řekli, že se, proč te, Ježíš, to je Klepl, nebo? No to bylo ještě u Karla Heřmánka v divadle Bez zábradlí jsem hrál hru a vylez jsem na jeviště, jenom jsem vylez, ještě jsem nic neřekl a z první řady takhle seděl chlap s manželkou a říkal, Ježíš Maria, zase Klepl. Teď já koukal, ještě jsem neřekl slovo, nezahrál. A on, no tak co? Tak přišel Karel Heřmánek, to tam seřval a hráli jsme dál, ale to si pamatuju, to byla nejhorší reakce. To jsem byl nějak hodně seriálovej tenkrát a prostě ta věta nahlas, ale protože manželka mu řekla, nejsi doma u televize. Jo. A dělali jako, že tam nebyli, jo, ale ten chlap prostě řekl na celý sál, Ježíš Maria Klepl. No a teď hrajte. 2 hodiny. Tak to byla ta nejhorší, co jsem zažil. A pak jsme zažili s Evičkou, když jsem měl umělý zuby, když jsem prosil, protože mě nějak vytáhla, to znáte tu historku, ta je všude, ta už se dá psát. Ivanovo netušila, že mám protézu zubní a takhle mě v tom Ivanovi vášně vzala za pusu na zábradlí a najednou vylítly zuby všechny a spadly do první. Ne, já jsem mě vylítly do ruky a já jsem, protože mi to neřekl, že má umělý zuby a všechno mi říká, tak jsem fakt myslela, že jsem mu úplně nějak vykloubila celou tu horní stanici nebo co. Tak jsem udělala já! A spadli do první řady a on tam já stál. Jsem dělal, prosím vás pěkně, můžete mě opravit. Přitom jsem se měl zastřelit, jo, v té hře. Takže ta celá práce, 2hodinová práce o tom, že člověk trpí v životě, tak byla úplně vniveč. No. Tak to bylo. A mě teda překvapila, nebo zaskočila jedna paní, seděla v první řadě, evidentně manželovi se do divadla nechtělo. Buď dávali fotbal, nebo vůbec asi se mu nechtěla. A ten byl jako naštvaný. A ta hvězda byla o tom, jak mě začne ve středním věku, krizi středního věku, podvádět Jirka Bartoška. Ten tam teda se mnou nehrál, ten tam tomu půjčil jenom hlas. A pak se zjistí, že i čeká miminko a tak. No a teď ta paní to furt komentovala, říká, to je o něm. A teď furt tohleto, až ho dokonce donutila, aby si stoupnul. Všechny ostatní ženský, to vypadalo jako, když to s ním mám sehrát. A pak to úplně zmrazila větou, když říkala, akorát to dítě není. Ona šla na potrat. To byl fakt jako, to byl najednou Britkom. To najednou byl prostě, kam se hrabe. Jo, a Netflix. Skvělej, naprosto skvělej tenhle seriál. Britskej. Afterlife. To umím říct. Po životě. Ricky Gervais. Hele, to si dejte, pláčete, smějete se, je vám dobře, dostanete se do nadhledu. Afterlife. After, říkám to dobře? Afterlife after. To je po, a life je život, to já no, takovým. No ale aby to měli napsat. Life. After life. Live. Life. Love. Ne, life, že life. Kluci, že life. Ty jsi úplně blbej. Ne. Live, jo. Je life, jo. Love je láska, to je love. To si myslíš, že se píše lofe, víš? No. A love taky říkají Love Rómové. Říkají vexláci peníze, no. Love. Ano. Love. Ale afterlife. After love. After live. A ty jsi skočila hned z té divačky, no ne, co má protože ty jsem se vzpomněla. Miminka s cínou. Protože jsem se vzpomněla. Jsem si vzpomněla, já už mluvím jak ty. Jsem si vzpomněla, že se mě tady na začátku ptali, jestli můžu doporučit nějaký seriál z Netflixu nebo Netflixu. Ty skáčeš nebo už jako moje máma. Tak ale to je poklona. A jestli ty si myslíš, že neskáčeš, tak se mylíš, protože já ty taky skáčeš. Já jedu furt tu linku, já to držím. Ne, vůbec, ty odpovídáš. Ty lidi se zeptají, jestli tě překvapil divák. A ty vyprávíš, jak jsme překvapili my diváka. Vytáhl si divák zuby? Ne, já jsem ti je vytáhla. Ta otázka byla úplně o něčem jiným. Takže jestli já skáču, tak ty odpovídáš na něco úplně jiného. Tak tady vidíte, jak to funguje. Tvoje dentální hygienička Vlasta Šejbová zřejmě píše, tak už chápu, proč jsem se vás tenkrát nedočkala na dentální hygieně, když jste přišel o zuby. Prosím vás, já vám to vysvětlím. Mě to říkala moje máma, arménská.
Bohoušek byl málo měl vápníku, protože za sovětských er nebyl pořádný sunar, byl odvápněný. To znamená, že on tím trpěl a já jsem čekala, že přijde o zuby. To mi řekla máma a vysvětlila mi to, proč jsem přišel o zuby, protože za brežněvovských let prostě nebylo pořádný mlíko a vápno a nic. Já jsem tím pádem byl odvápněný, protože můj táta do 80 let měl všechny zuby, kdežto moje máma, to je nepříjemný říkat. Tak to neříkej. Tak i já. No tak prostě no. Tak já. No, tak. Prostě, ale za to podle čínské medicíny mám odstraněný všechny bodové nemoce, protože nemáme zuby. To ty, když máš zuby, tak je nebezpečí, protože to jsou citlivé věci na nervy a na hlavu. A když nemáš zuby, tak si krásně vyčištěný. To ti říkám já, i když mi to nepomáhá. Jste naše koření života, koukáme se na vás, smějeme se moc a milujeme vaše hraní. Prostě jste naše hvězdy, už se zase děkujeme. Těšíme do divadla. Děkujeme. Moc vás zdravíme, Marcela. A to bych možná použil jako úplně poslední zprávu od našich diváků. Chtěl bych vám moc poděkovat, že jste si udělali čas. Hodina už je za námi. Moc poděkovat za to, že jste si udělali čas nejenom na naše divadlo, ale také na naše diváky. Děkujeme moc i vám, že se na nás díváte. Budeme se na vás těšit zase příští středu. Od 19 hodin přijdou skvělé dvě herečky a to bude Marta Vančurová a Dana Kolářová. Takže příští týden s těmito dvěma dámami. A dnes velké díky Evě Holubové a Bobu Kleplovi. Tak jestli ještě byste vy něco chtěli říct, já mezi tím vyštrachám kytičku od našich květin za oporu, abych Evičce poděkoval, ale jinak je to na vás ještě váš čas, pokud máte něco na srdci. Mějte se krásně, nepodléhejte pesimismu, jako já jsem teď dva dny v nějaký depresi, ale to bude dobrý. Bude, Bobi. Jsem rád, že jsem viděl Evu po půl roce, teprve teď tady v přímém přenose, takže jsem moc rád a zvedla se mi nálada. To je dobře. Tak. Tak jo. Tak já se blížím k Evičce s květinou, takhle zadem, ať nejdu přes scénu. Evičko, to je od nás kytička, moc děkujeme za tvůj čas. Druhou kytičku máš za sebou. Ano, od naší divačky Bobovi děkujeme za dnešek, ale také za večerníčky a pro vás, pro všechny večerníčky chystáme dál, natáčíme. Děkujeme moc, že si kupujete také dobrovolné vstupenky a těšíme se na vás co nejdřív a jak to půjde v divadle. Jsme s vámi, děkujeme.